Pane Bartoni, souhlasíte s tím, že Česká národní banka by mohla nebo měla ještě zvýšit ty úrokové sazby? Pomohlo by to? Ne, jako říkám, pokud by... Takhle, má to dva problémy. Jednak ten, jak jsem říkal, že to bude působit až za rok. A hlavně ten signál, který by teďka vyslala, tak by znamenalo... To je podobné jako teďka, nebo je to opačné, než teďka byla centrální banka v Americe. Ta si nemohla dovolit nezvýšit ty úrokové sazby, protože by tím vyznala signál, že bankovní sektor má problém. A tím pádem musela zvýšit ty úrokové sazby, byť se říkalo, že to může ohrozit další banky. A teďka, kdyby Česká národní banka zvýšila ty sazby, tak by tím, a čili změnila by tu svoji politiku stabilních 7%, tak by to naopak vyslalo signál, my máme nějaké informace o tom, že ta inflace je vlastně silnější, než jsme čekali, a proto potřebujeme ještě více dupnout na tu brzdu. No a jaký by to mělo vliv právě na tom mzdová očekávání a mzdová vyjednávání? Potom by okamžitě všichni řekli, podívejte se, protože centrální banka zvyšuje, ona má informace o tom, že ty inflace bude ještě vyšší, že neklesá, a tím pádem my si musíme říct o ještě více peněz. A tím pádem by tímto krokem paradoxně mohla přivodit vyšší inflaci. Centrální banka právě skrze to, co nás teďka nejvíce ohrožuje na pokračování inflace, a to je přelití té už končící energetické inflace a s jarní sezónou i končící potravinové inflace, a že by se přidala do té mzdové. A to by právě vyslalo takový signál. Já tím teď trošku udám si takový oslý můstek a přejdu k dopadům na českou ekonomiku a vlastně k vašemu tweetu, který jste teď dal, že k čemu slouží, nebo jaký smysl má česká ekonomika, když budu citovat, zařídit, aby Španělská nevypadala tak špatně. Tak opravdu je to tak zlé? No, je to zlé v tom dlouhodobějším pohledu. My jsme tady před covidem byli premiéry Evropy, měli jsme jedny z nejvyšších růstů. A když se podíváme na tu dobu od začátku covidu, to znamená od 1. ledna 2020, tak a srovnáme si, o kolik narostlo úhrně ta ekonomika v ostatních evropských zemích, zase podle srovnatelných dat Eurostatu, tak my jsme teď jednou z posledních dvou zemí spolu se Španělskem, které se ještě ani nedostalo na tu úroveň ekonomické výkonu, to znamená HDP, v reálném vyjádření samozřejmě, nezapočítáváme inflaci, na tu předcovidovou úroveň. A Španělsko je na tom ještě lépe, protože ono bylo hůře celou dobu než my, a teďka už posledních 2-3 měsíce zase celkem čile roste, zatímco my klesáme, my se ještě vzdalujeme tím, že se smršťováváme tu ekonomiku. To znamená, Španělsko je těsně pod tou hranicí. Teď máme březen, touhle dobou, to dozvíme se to až v budoucnosti, ale touhle dobou už patrně Španělsko překročilo ten svůj stín a už je nad tou úrovní před covidem, a my zůstaneme poslední zemí, která ještě to nepřekročila. Ale zase, ono je, by se to rádo dávalo, že za to může, jako, že se ten efekt vznikl teď poslední dobou. Když se podíváte, kdy jsme se nejvíc odlišili v tom růstu od těch původních zemích, tak největší odlišení došlo v létě v 2020. To znamená, my jsme měli ten propad na tom jaře, v březen až léto, byl zhruba tak stejný jako ostatní země, zejména s těmi srovnatelnými. A tam, kde jsme se začali odlišovat, bylo, že jsme měli nejpomalejší ten okamžitý návrat po vyskočení zpátky k tomu. Tam jsme toho nejvíce ztratili. Od té doby rosteme často i rychleji než naši okolní státy, ale ta ztráta z toho covidu, z toho okamžitého covidu, se nám ještě nepodařilo dohnat. Ano, já nechám reagovat pana Budeše. Nevím, jestli máte k dispozici ta data, která tady zazněla, takže se zeptám spíše na reakci, nakolik s tím souhlasíte a eventuálně co s tím dále, aby se ta česká ekonomika odrazila. No, já si myslím, že ono je to třeba vnímat možná trošku ne optikou těch velkých čísel. Ono zatímco se dělo v české ekonomice od roku 2019, je, bych řekl, několik příběhů schovaných. Ten jeden problém si myslím, že skutečně nastal v té druhé části toho covidu a nebyli jsme v tom úplně sami. Tam ty části vlastně evropské ekonomiky, které jsou hodně průmyslové, hodně závislé na sektoru automotiv, tak začaly mít problémy daleko výraznější se subdodávkami než ekonomiky, které jsou více orientované na služby. Tam skutečně ten restart potom v tom postcovidovém období, kde došlo k nějakému rozvolnění těch
opatření, tak byl v Česku z tohohle z toho důvodu pomalejší a vlastně do téhle z té chvíle, když se díváme například na sektor automotiv, tak tam vidíme, že vlastně zásadním problémem pořád jsou nedostatky vstupů. I když ta situace se poměrně výrazně vylepšila, tak pořád se zdaleka nepohybujeme v nějakých normálních časech a nějaké to dědictví toho covidu si sebou neseme. Takže ta velice, řekněme, vyhraněná průmyslová orientace na automotiv nám rozhodně nepomohla. A potom zase, když bych nás měl porovnat s jinými ekonomikami, které, dejme tomu, mají podobnou strukturální charakteristiku jako my v tom průmyslu a automotivu, jako třeba Německo, tak oproti ním my jsme zažívali častokrát, já neprovedu úplně komplexní srovnání s celou Evropskou unii, ale oproti Německu jsme konkrétně zažívali daleko prudší propad reálné mzdy, daleko výraznější inflaci a ne nějak překotný v uplynulém roce růst nominální mzdy. Takže ten poměrně výrazný propad reálné mzdy vedl k tomu, že v Česku vlastně 5 kvartálů v řadě klesá reálná spotřeba domácností, zatímco v Německu v zásadě k žádnému zásadnímu poklesu reálné spotřeby domácností vůbec nedošlo. A to si myslím, že je ten druhý podstatný rozdíl.